Famózní to bylo. Jsem rád, že zůstali lidi na tu první třetinu. Počasí vypadalo bledě, ale nakonec se to umoudřilo, bylo krásně, takže za mě super. Ono, když nefoukalo, tak to tak strašný nebylo. My jsme tam měli jsme hodně střelou oba gólmani, takže jsme se zahřáli a o to bylo jednodušší. Musím říct, že jo, trošku je to problém, jak člověk hledá ten puk pořád a vidíte vlastně až dozadu na tribunu, která je, nevím, 60 metrů vzdálená úplně, takže problém to byl a trošku stíny, že ty světla, jak jsou daleko na tom fotbalovém hřiště, tak vlastně v hokeji to máte rovnou nad ledem, takže ten puk se ztrácel v těch stínech, ale myslím si, že jsme to zmákli dobře. Ten led byl trošku pomalejší, ale to se dá čekat, že venku bylo trošku teplo, ještě pršelo před náma, takže myslím si, že ledaři si s tím poradili parádně, že na ty podmínky se nemůžeme stěžovat. Je to všechno takový roztahaný, no. Nemáte vlastně ty opěrné body, co máte normálně na zimáku. A musím říct, že pro mě asi nejhorší bylo to, že na manťáku nebylo vlastně nic, na modrých čarách. Tam je taková modrá šmouha, kde to ukazuje, kde je třetina, kde není. A když bylo hodně sněhu, tak se už ztrácela třetina, takže jsem si připadal jak na hokejbaláku. A příjemný soupeř, neřekl bych úplně, ten poslední zápas, my jsme sice vyhráli 8-4, ale tam to se rozhodovalo až v posledních víceméně 8 až 10 minutách, takže Litvínov hraje hura dopředu a když se vám podaří dát hodně gólů, je to super, ale musíte udržet ten jejich ofenzivní tlak. A Pepa, on je takovej, on si všude vezme kraťasy. Když jsme hráli v létě v Poděbradech, to bylo léto, kde bylo venku 30 stupňů a na zimáku bylo -5 a on tam běhal v kraťasech, takže pro něho on už je zvyklý, no, že taky. Vítězství. Proto jsme šli. Tři body byly pro nás hodně důležité tady urovat, musíme sbírat body, protože ta liga je našlapaná, takže pro nás nejdůležitější vítězství. Atmosféra byla super, jsem rád, že zůstali lidi na tu první třetinu a udrželi ten rekord. A člověk nemůže chtít nic víc od hokeje. Těším, rád hraju doma, rád hraju o Tučku a před spartianskými fanoušky, takže se těším.